5000. Tak, máš tady nějakou armádu, vypadá to, že ne, obrana je slabá, žádné pevnosti, nic, teda hradby, nic, protože to vy nehrajete, že jo? Norsko, takže to se docela hodí. Zkoušky zdárně dokončené, tak to gratuluji. A to byly jakoby jak závěrečný, jako úplně závěrečný, nebo jenom ročníku? Za Bretonce, jo, no teda. Já jsem mimochodem dneska rozjel za říši. Otázka, jestli se k tomu zase někdy vrátím, ale rozehrál jsem si říši. Jo, dobrý, bubeníky, no nechceme žádný bubeníky tady. To se mi líbí, to jsem chtěl už předtím. Dobrá, pokračujeme dále. Závěrečné, no teda, tak... No to větší gratulace. Takže teď si dáš pár týdnů, měsíců volno, ne? Nebo... Můžeš odpočívat. Poslední prázdniny. Ultuan sjednocen, výborně. Takže je to součást. Já myslel, že už to měli, sakra. Jsem si nějak nová mise, obsadit to sídlo, Nagrar. To je docela splnitelné. Jistě je v plánu. Hele, už tady verbuje Parchant. A to je dobrý. My dostaneme tu. Ne, on se ještě nevylodí. To je blbé. My dostaneme postih tam. Přirozené ztráty. Hele, pojedem dolů, holka s tebou, protože nahoru se mi nechce. Nejsou tam navíc žádný extrémně zajímavý poklady. Standard a disciplína. Ty standardy a stoupence jsem chtěl před to ještě. Guderian. OK. Polní maršále. Pojďte sem. Tak jo. Tady můžeme... To taky uděláme. Tady bude... Tady nemůžeme. Jak to, že nemůžeme? Tady můžeme. To je super. Veřejný pořádek tady zase klesá. Jo. Veřejný tady pořádek je v pohodě. Sady, vinice, vinař. Sady, vinice a vinař. To bude určitě něco... Vinař. Veřejný pořádek všechny provincie. No to nevadí, my to stejně potřebujeme. Jako nepotřebujeme, ale víte co. A navíc se dává veřejný pořádek, tak potřebujeme. Tak, a tady můžeme dělat co? Něco z tohohle. Asi tohle, že jo? Protože ono to přidává co? Odemika, ale kapacita hrdiny a kapacita hrdiny. Takže to je docela prospěšné. Jep. Víte, co bychom... Ne, to jsem nechtěl rozhodně. Víte, co bychom tady ale mohli prvé teda udělat spíš tohle. Než tam budeme dělat tamto. Nějaká jistotka asi. Taková jistotka. OK. A s tou armádou, abychom tady neseděli takhle zbytečně, tak se někam vydáme. Možná plní ten úkol. A s tebou se podíváme teda, my máme veřejný pořádek, to úplně nechci, náklady na verbování, to je taky zbytečný. Počkej, od spoda. Tak, dohled v kampani se docela hodí.
Jaká kampaň mě bavila nejvíc? Jo, ty bláho, tak to se budu muset asi trošku zamyslet. Jo, ty draky jsem ti chtěl dát. Je, ona je zbytečný jí dávat tohle, protože ona nebude útočit zblízka. Takže jí dáme tohle. Jaká kampaň mě bavila nejvíc? Ty bláho. Co ty máš? Dohled v kampani, veřejný pořádek, odolnost vůči magii. Přiřazená jednotka, to je takový úplně Ishinroch spíš. To je taky ne, nic moc. Velení, nic moc, bonus silným útoku. A to už má zabraný. Dáme jim ten Ishinroch. Asi. Schopnost dobíjení, útok zblízka. To by bylo pro tu námořní stráž. Necháme to bejt, necháme to bejt. Předsunuté postavení pro lučišníky, kopiníky vlastně. Dobře. Tak. Co to je tohle? To zbroj 2, obrana v boji blízka 2. Když dáme tohle, máme lepší zbroj a něco menší obranu zblízka. Máme tohle. Škubače holubů nechci, děkuji. Plášť učence, odolnost vůči magii. Máme tohle. Co jsme vlastně všechno hráli za kampaně? Zelený kůže. Říši. Bestie. Lesní elfy, Bretonce, Norsku. Přemýšlím, jestli jsme hráli ještě něco ze starého světa. Trpaslíky hrajem, temný elfy, Tomb Kings, vznešený elfy teďka, Skaveny, ještěry. A asi tak všechno. Já jsem dneska natáčel ještěry. A bojoval jsem jednu bitvu proti Skavenům. Oni procházeli podzemní chodbou a já jsem je překvapil, přepadl. Měli 1800 jednotek, já měl 800 nebo něco takového. Jednoznačně jsme je rozdrtili, protože jsem tam měl Bastiladony a Saury a takovéhle jednotky. Hrdina ani nebyl tak, nebo šlechtic nebyl tak zkušený. Ale ty jednotky prostě jsou OP, že jo, trošku. Nebo Skaveni, já nevím. Skaveni jsou prostě slabí, nebo minimálně nevyhovujou mýmu stylu hernímu. Ale co se mi líbilo, ono možná je to částečně ovlivněné tím, že je snadný za ně hrát, nebo snadný za ně bojovat, za ty ještěry, ale mně se líbila ta rozmanitost jednotek těch ještěrů právě v tom smyslu, že oni mají prostě velkýho dinosaura, pak mají nějakýho dinosaura s kanónem, pak dinosaura, který oživuje jednotky, pak mají lítající jednotky, jezdce na těch dinosaurech, mají vlastní jako ty ještěří válečníky, skinky. No, že to je strašně rozmanitá rozmanitý jednotky, který jsou rozdílný, nevypadají všechny stejně, není to ve stylu. No, tak tahle jednotka je v podstatě stejná, akorát má lepší staty. Jo? Je to prostě takový bohatší u nich. To se mi na tom líbí. A pak jakoby s frakcí mám nejradši, nebo z těch sérií mám asi nejradši trpaslíky, protože prostě trpaslíky mám rád jako takový. A ono to částečně bude asi tím, že mám nastavenou lehkou obtížnost, nebo no, já mám normál, že jo, ale za ty trpaslíky je to strašně jednoduchý, takže tam to chtěl spíš dát asi těžší obtížnost. A na velkém oškrným bálu v rámci Vaula jo, Chrejs, ale počkej, ty jsme zničili už, tak proč to vůbec má tady
proč má to vůbec jako nějaký vliv, nebo proč se to vyskytuje, když ta frakce je zničená? Trvej na tom, aby si Chrejs zatančil s příjmy souporu minus 50%. Ajajaj, nějak dlouho na pit call, ale získáme vliv a vliv docela potřebujeme teďka. Takže to uděláme takhle. Nazdar, Miu. Kainův meč. Jo, zeleňáku, je to super hra. Super hra. Která ti vydrží na hodně, hodně dlouho. Kainův meč, prosím tě, to je tady. Já jsem na to úplně nějak nekoukal. A ono mi to teda přesune. Co jsem tak pochopil, tak ty ho můžeš vzít, že jo? Můžeš s ním jezdit a on ti dává bonusy. Já to tady nikdy nepíšou, ale asi evidentně. Tak to asi nezjistím. Prostě ti dává bonusy, ale čím díl ho máš, tím ti to dává i negativní bonusy. Ale fakt ti nepovím jaký, protože si to nepamatuju a nikde to tady nepíšou z nějakého důvodu. A když na to kliknu, tak mi to akorát přesune k tomu, což je škoda. A pak další věc, teda aspoň co si myslím, protože jsem to tak viděl, tak kdokoliv má ten meč, tak ty ho vlastně vidíš na té mapě, ať už je kdekoliv, jako třeba i když je tady mlha, že jo, tak já ho skrz to vidím, jak chodí, protože má ten meč. Takže to je další taková věc. Ale přidává to jako extra bonusy nějaký, ale jak prostě čím díl ho máš, tak tím. Je to horší a horší. Tak, co jsi tady naverboval? Norskanský váleční psy a šampiony, ale tady máš lovce, vlakovlka, nic zajímavého. Vyhlásíme vám válku. Surprise, motherfucker. Tak, budeme to bojovat, asi to budeme bojovat, dlouho jsme nebojovali. This world needs us. Jo, budeme to bojovat. To sice jasný, ale zabojujeme si. Super Jury, koukáš od Skavenů. To je docela dlouho, to už je 3/4 roku, ty bláho. Tak to děkuju. Série z prvního Warhammeru jsem neviděl, no to radši asi snad ani nekoukej. Nazdar Miu, vlastně Miu jsem zdravil. Já jsem dneska nějakej zblblý, já jsem se zbudil úplně, já jsem šel spát včera v kolik, v 00:30 a zbudil jsem se v 6:30 ráno, to jsem si jako naivně jsem si dával budík, jakože tak v 9 bych mohl třeba, abych jako nezaspal, nebo abych jako nepřespal se, tak v 9 aspoň, že jo, jsem si dal budík, ok, v 6:30 jsem vstal, už jsem neusnul, takže jsem si šel udělat něco k snídani a šel jsem editovat videa, šel jsem nastříhat starý streamy, nebo ty minulý streamy tady ze Vznešených elfů na jednotlivý díly, takže jsou připravený díly 6, 7, 8, a říkal jsem si, že bych ze včerejška mohl upravit, to je velký drak, upravit, nebo vystříhnout tu část z Realm Royale, kdy jsem se tam snažil jakože komentovat posledního přeživšího, takže se snažím o komentování té hry, což dopadlo překvapivě ne tak blbě, jak jsem čekal, takže docela fajn. Ty jsi šel spát po streamu a vstával si v 10:30. Ty krása. Jo, bejvávalo, když jsem spal do 11:30 třeba. Já už nedávám, jako. Jak člověk začne chodit do práce a už je tam jako roky. A roky pravidelně člověk vstává nějaký daný čas, tak to tělo si tak zvykne, že prostě, to je jako moje máma, ta vstává, stávala a občas ještě stává v 5 třeba do práce, jo. V 5 stává, je tam na 7. A ona vždycky třeba dneska jsem se dlouho vyspala a člověk zjistí, že stávala v 6:30, že jo. Takže
To je už... Užívejte si, dokud můžete, tohle dlouhý spaní, protože s přibývajícími roky vás to opustí. Teda většinu z vás, znám lidi, kterým je 40 a furt spí, jak zabitý, jakhle dlouho. Norsku bych chtěl někdy zkusit, na videe jsem radši moc nekoukal, až si ty mechaniky přijdu sám. Jo, to je dobrý nápad, Falku, no, to je dobrý nápad. Tak jdem na to, zkusíme štěstí. Pokud nezapomenu, tak se pokusím tohle vystřínout, tohle... to je štěstí. Takovýhle kecání zbytečný kolem, aby to tam v těch záznamech pak nebylo. Tak, podíváme se na toho dráčka, protože to mě zajímá. Ší krásu, ten je pěkný. A orlíka máme ještě. To je docela kvalita, jako... Akorát, jako, mohli ho taky dát do nějaký výšky, kde... Jo, takhle jsme přiblížený a vidíme drápy, takhle jsme oddálení a vidíme čelo, nebo teda temeno hlavy. Ale, jako, já chci být přesně někde mezi. Ach jo, já bych to chtěl. Já to vždycky chci. Deprimace plus 16. Snížení morálky plus 20. Bulldozer 85, vítej, díky za follow. Kde pak máme ale ty obránce? Oni jsou skrytí někde, schovaní. Nevadí. To jsou někde na kopci. To oni dělají rádi. My pošleme naše letectvo. Máme letectvo. Jak by se tak mohlo jmenovat letectvo vznešených elfů? Luftwaffe asi ne, ale... I když máme Guderiana, jo? Tak možná Luftwaffe asi není úplně tak od věci. Ach jo. Proč jsem nevzal tohle? Nevím, nevadí. Už to vezmeme. Naše jezdce dáme semhlec. Stromovce. Zatím semhlec. Alariel, já si furt nedokážu zapamatovat to jméno, Alariel, je. Ty semhle, ty dopředu. Tak, driádky. Já nevím, mě tady úplně nesedí ty driády. Já jsem je nikdy neměl rád, driády, ani když jsem hrál za lesní elfy, tak... Tahle jednotka mě nějak nikdy nenadchla. Ne, to budeme se znova. To je na křivo, to musí být všechno krásně rovně vyrovnaný. Ne. Dobře, tak ne. Ono to nechce. Budíš. OK. Zkušel si po dlouhé době Shogun Total War. Koukal jsem, jak mě to umělá inteligence štvala. Jo, no, Warhammer je takovej hodně jednodušší asi. Já z těch současných novějších v Total Waru jsem nic snad nehrál vůbec, takže nemám úplně představu. A přitom mám Rome Total War, dvojku. Ale to jsem zapl fakt jako na chvilku a... Nějak... Wow, oni mají mamuta, toho jsem si nevšiml. Vypalte pár salv na mamutka. Wow, dobře. Škoda, že tam v něm nejsou zapíchaný ty... Už palte něco jiného, už jsem změnil to a zapomněl jsem změnit. Dobrý. My je vyprovokujeme, my zatím tady zkusíme dělostřelectvo teda. Jo, už se vyprovokovali. Tak.
Máme Guderiana, ale ne tanky, no jo. Rome byl za tebe nejhorší a rozhodně. Dvojka jo, Rome. Já úplně... fakt jsem se v těch nových historických Total Warech úplně neorientoval. Palte na tohle teďka. Mají norskanský troly, že jo. Musíme je trošku spacifikovat. On má marodéry, dobré. Stříbrné helmy. Jsme tady takhle jako lehce vytento. Ty jsou skrytí. Vyzkoušíme draka. Odhalili naše jednotky. Dráček si to tady zkusí užít, ale my už jsme... My už jsme zde trošku prováhali šanci útoku. Nevadí. Palte... ne, soustřeďte palbu na ty zraněné regimenty. Oni by mohli zdrhnout brzy. Taky, že zdrhají. Kde mají ty... troly jsme pěkně zahnali. Pěkně, pěkně. Zkuste pálit na tyhle sty. Ty bys mohla asi trošku se stáhnout. Ty nemají žádný schopnosti. Je hrozný. Tak, a my bychom mohli podpořit... tenhle regiment, protože to, tenhle regiment asi bude křičet Awais. Shoguna, no Shoguna mám taky, že jo, ale pokud se nepletu, tak Shogun je dobrý v podstatě jenom se všema možnýma DLCčkama, že jo. Na co ty pálíš? Budeme pálit. Ty zdrhají už. Musíme pálit na tohle, protože ten už je mimo. Ten už je mimo mimoň a... ty pesany bychom mohli trošku pročísnout a jízdu pošleme. Výborně, tuhle ale jízdu musíme poslat rychle pryč. Tyhle pošleme na ně. Tyhle pošleme na ně, tyhle na ně. Výborně, mamut už je KO. Nice, nice, nice. Nice, nice, nice. Vy se postavte semhle. Vy přestaňte pálit, protože akorát tak... Kde jsou všichni? Jo, oni jsou mrtví, aha, okay. Akorát tak ničíte formaci naši. Jízda zpět, dráček zde. Kde je orel? Ne, tady seš. Orlíku, pojď sem. Zkus na tyhle sty, dráček na tyhle sty. Tak, a vy zajďte na ně. To jsou stříbrné helmy, ty dostali docela. Kde máme orlíka? Orlíku. Tak, tady by to mělo být všechno v pořádku, zřejmě. Zřejmě ano. Vypadá to dobře. Opíníci dostali trošku... Zautočte na ně. Stromovci se rozhodli, že půjdou. Máme jízdu. Sem. Ne, to není jízda, to je... Tady je. Orlík.
Sem. Vy. Pryč. Vy. Na ně. Vy. Odletět. Poslední záchvěv tady. Marodéru. Draku, běž. Draku, běž. Draku, běž. Driády. A už se jim to nelíbí. Jo, tender. Orel tady. Oh, tyhle se zmátořili ještě krapet. Okej. Oh, pozor, to není hezké. To není hezké, palte. Oni mi sekerama snaží tady... No dobrý, hurá, konečně. Že to trvalo, ale. Že to trvalo. A co říkáš na ten nejnovější Total War v Číně? No, to jsem zvědavej. Mě bavil nejvíc Shogun a Medieval 2. Hej, vypadáš hodně silně. Jo, tohle je moje hlavní armáda, takže ta je fakt silná. Mám tam silné jednotky, už i zkušený celkem nějaký jednotky, takže... A oni neměli moc silné jednotky. Shoguna, nad tím jsem přemýšlel, no, nad Shogunem. Problém je, jak to tam prostě naroubovat. Nebo, zase bych to musel hrát prve sám asi určitě. Protože teďka tak nějak jako jsem rád, že stíhám ty Warhammery z hlediska, vždycky vychází nový obsah nějaký. Vždycky než vyjde nějaký DLCčko, tak stihnu třeba dokončit nějakou sérii nebo něco a začít tu novou z nějakého daného DLCčka, ale chtěl by to taky nějaký. Toho Shoguna já právě mám, protože jsem chtěl hrát, protože Japonsko, že jo. Shogunáty a tyhle ty věci, samurajové, Ashigaru a tak dále, to úplně žeru, to miluju. Ale nikdy jsem se k tomu úplně nedostal. Takže to bych docela rád se k tomu dostal. Jo, já mám Shoguna mám z nějakého bundlu zase, z nějaký akce, nevím už z jaký a mám ho, ale nemám, myslím, že tam je nějaký to Empire Fallen, nebo jak se to jmenuje, to DLC. Nebo Fall of Empire, něco takového. Vlastně z toho, jak se to jmenovalo? Aizo jsou monitory. May. Nějaký to období, kdy vlastně se... Light triumphs over darkness. To Japonsko měnilo v industriální zemi. Fall of the Samurai. OK. To je ono, přesně. Jo, vydávám jich až. Three Kingdoms, no. Já jsem měl strašně hrát jednu starou hru. No starou, no. 2004, 5, nevím, něco takového. Jmenoval se to Three Kingdoms. Fall of the Empire právě, myslím. A to byla strategie ve stylu Age of Empires, nebo podobný her tehdy, že jo? Byly v tomhle stylu ty strategie. A to mělo docela zajímavý mechaniky. Dřív ty hry jako tehdy byly prostě Age of Empires, Starcraft a nějaký další hry a to bylo, máte mapu, maximálně 200 jednotek, stavíte bázy, stavíte jednotky, útočíte na nepřátelskou bázi a to je tak nějak všechno. Tady jste měli mapu, nějakou, že malou mapu, minimapu města. A ta mapa byla vždycky rozdělána na půlku, jakoby v půlce byly hradby a to, co bylo nahoře, tak bylo město, to, co bylo jo, dole, tak bylo před hradbama. A pak byla druhá mapa, velká mapa, a to byla mapa, na který bylo několik takovýchhle měst. A vy jste ty města ovládali, mohli jste mezi nimi přepínat a stavili jste si tam ty svoje budovy a trénovali jednotky a tak dále. A vlastně se vždycky se svou armádou vyjeli z té menší mapy, tam byl takový ten exit bot, že jo, a vyjeli jste do té větší, tam jste se mohli pohybovat, tam se mohlo normálně válčit a tak dále.
A něco jako tady, jak nacházíte na moři, na oceánech ty poklady, tak tam se nacházely takový nějaký ty jejich urničky, nebo nějaký takový ty... nějaký pocit, že to tam... Co tam bylo? Lampiony se? Ne, lampiony ne. Já nevím, v čem to bylo, jestli to byly takový ty schránky. Oni v tom vařejí v páře ty knedlíky, ty Číňani. Nevím. Prostě sbírali jste tam nějaký předměty a z těch vám padaly různé věci. Mohli jste třeba najít vojáky, mohli jste najít peníze, mohli jste najít jídlo, mohli jste najít vybavení, oblíhací a tak dále. A bylo tam strašně zajímavý oblíhací vybavení, jo? Protože třeba Age of Empires byl strašně nudný v tom, že jste měli katapulty, balisty, trebuchety, nebo trebušety, nebo jak se to vyslovuje. A to bylo všechno tak nějak. Tady jste měli takový speciální stroj, bylo to jak balista, ale mělo to jakože, dokázalo to uníst dva vojáky, jste tam mohli dát dva pěšáky, jste měli jednotky, jste měli kopíníky, taky ty čínský s těma halapartama, nebo co to je, jak se jmenují ty zbraně, klasický normálně s mečema, štítama a pak lučišníky a pak jste měli jezdce, moc jednotek tam nebylo. Ale bohatí to stačilo. No a pak jste měli tyhle stroje, do těch jste mohli dát dva lidi. A vlastně, když jste byli na té menší mapě před těma hradbama, tak vy jste to vystřelili. A tyhle stroje vlastně přestřelili ty hradby. Tam to přistálo za hradbama, rozbilo se to a vylezli z toho ty dva vojáci. Takže já jsem vždycky dělal, že jsem měl třeba 10 takovýchhle strojů, se kterými jsem vždycky útočil na nějaký ty města malý. A jako jsem vysílal, teď najednou bum a 20 vojáků tam začalo ulicema prostě chodit a měli jste i žebříky, vlastně jste mohli líst na ty hradby, že jo. Beranidla tam snad byly na rozbíjení bran, takže já jsem většinou začal útočit na hradby a na ty brány, teď oni se snažili bránit v tom útoku a teď jsem vystřelil tyhle jednotky přes ty hradby a oni tam začali dělat paseku, takže oni museli stáhnout zase nějaké jednotky z bran, že jo, aby se postarali o ty moje jednotky tam, takže oslabili tu obranu u brány nebo na hradbách, takže strašně zajímavý. Byla super hra. Three Kingdoms Fate of the Dragon. Three Kingdoms Fate of the Dragon se to jmenovalo, tak. Jsem si to koupil kdysi snad za 1200, nebo kolik to stálo. Strašně drahý to. Ne, za 1990 to stálo. Rozhodné vítězství. Kdo pak se nám osvědčil nejvíc? Ty krásu, tyhle driády se osvědčily docela dobře. Naši stromovci, kořeny světů, my máme něco pojmenovaného, poslední ostrá naděje, Luminodovi nesmrtelní, valerianské sestry tady, jsou strašně, no, to je dobrá jednotka, ty tam úplně toho mamuta dost teda zmasakrovali. Vyvolení z vody, dobře, ta stráž je super. To je strašně hodně super, námořní, rychlé šípy. Okej, žhnoucí kopí, dobře. A kukačka, pěkně. Dobrý, hezké, ztratili jsme jenom 135 jednotek, paráda. My to vyplníme. Ano, my to vyplníme. Pak to zničíme. Potomci Matlana máme proslulou jednotku, kopíníky. Nice.